Ahojte lidičky, já vás vítám u prvního videa. To je vlastně první video kanálu Graf. Je to můj kanál a já si ho nepamatuju. Je to Graf. Je to něco Graf. Něco Graf, ano. Fail jak prase. Jinak, já jsem Tomáš a jsem rád, že vás tady můžu přivítat u videa z Minecraftu, tak se nic jo, tam mám nahlas sluchátka. Takže já jsem vlastně, někteří mě můžete znát z Insoxu, ale většina podle mě bude úplně neznámá, co Insox nesleduje. Insox je takový kanál, kde se natáčejí všelijaké hry, ale já jsem teď poslední dobu začal natáčet Minecraft. A celkem mě to začalo bavit, takže jsem řekl, takže tuším, že to bude na dlouho, tak jsem založil tady jiný kanál, Grafťáček, ne, to je jedno, já si potom vzpomenu. Takže, hrajeme Planetoids a spravili jsme se celkem dobře. Protože hned tu máme listinnou planetu se dřevem, která se určitě bude hodit. Šup. To nejde. Rozkopeme si toto. Tak, s břizovým dřevem. A to není zrovna dvakrát nejhezčí, a tak taky se dá. Tady nevím, doufám, že ty zvuky nebudou dost tak nějak moc nahlas. Ale, co jsem to chtěl? Jo. Videa by měly vycházet co druhý den, asi co druhý den, protože jeden den asi budu natáčet na Insox, já nevím, Slendermana nebo něco takového. Teď natáčím The Walking Dead, ale co druhý den bude vycházet video odsaď. Na Insoxu jsem začal s kámošem, s kterým tady taky asi budu hodně často natáčet, Tree of Notch, takovou sérii. A já nevím, mám to přeuploadnout sem, anebo vám tady nahraju na tento kanál ten třetí díl Tree of Notch a ty dva díly vám asi dám do popisku videa, jo. To bude asi tak nejlepší. Dále. Informací jsem měl dost, než jsem začal natáčet. Jinak. Návod na vygenerování této mapy je celkem jednoduchý. Jestli chcete, můžu natočit tutoriál nebo cokoliv jiného. A čeho už bychom mohli mít dost? A tak vytěším to všechno, ne? Nemáme dostatek času. Jak dlouho vůbec? OK. 9:30. Takže nějak od 4 bych to mohl skončit. To nejsou nějak dlouhé díly. Protože mě pak nebaví renderovat moc dlouhé díly. A co znám, tak většinu lidí se nebaví dívat na moc dlouhé a nudné díly. Takže jak to máme? Normálo, OK. Kam bychom se mohli eventuálně vydat? Čekal jsem víc dřeva. A tu kamennou. Nějaká bližší kamená není tady? Ne. Takže toto je vlastně tato mapa, že se vlastně snažíme přežívat na takovéto mini planetkách. Na těchto planetkách bývá dřevo. Na tyto by měly být celé hlíněné.
kamenných může být cokoliv. Tam může být, já nevím, láva, může to být plné lávy, může tam naopak být taky diamanty, může být plná diamantů. Mně by zatím stačilo, kdybych na této planetce našel uhlí. Bych byl spokojený. Takže. Pokud ucítíte nějaký lagy, tak se na mě nezlobte. Já za to nemůžu, ale zatím to jde úplně v pohodě. Ještě něco dodat? Asi ne, takže vrhneme se na hraní. Jsme velice blízko. Odteď povedeme tu křižovatku a i na tu písečnou planetu. Ty planety jsou různě veliké, jak se teď dívám. Že nejsou všechny stejně velké. Skleněné planety, nevím, čemu nám to bude, protože... už jsme tady. Neřekl jsem myšlenku, nevím, čemu nám to bude, protože vlastně sklo se nedá vytěžit, pokud já vím. Děláme si crafting table. A... koukneme se do ty planety. Jsem velice zvědav, co tady bude. Přinejmenším si natížíme pár uhlí. Já jsem dobrý. Takže natěžíme si to uhlí. To jsem potřeboval. Děláme si teda kamenný krumpáč. Tak, ale já vytěžím tady tento. To jsem chtěl, přesně uhlí jsem chtěl. Jinak. Nevím, co všechno, budu se snažit přizpůsobovat, jestli se na to vůbec někdo bude dívat. Samozřejmě chtěl bych, dělám to pro vás, ty videa, a navíc mě to baví. Kdyby mě to nebavilo, tak bych se na to vykašlal, ale... prostě... Minecraft mě baví. Jednu dobu mě tak přestal bavit, protože už jsem zdál takový velice stereotypní. Takže... velice se vám omlouvám. Takže já bych mohl eventuálně udělat i normální let's play, ne tady z těchto mapek. A že bych prostě založil nový svět a začal standardní Minecraft. Protože teď, jak vyšla ta 1.4, je tam mnoho nových novinek, to je taky dobrý. A já bych se to taky rád zahrál, ale uvidíme, jak nám tam poběží frapsík. Když vlastně... teď jsem začal a už nevím, o čem mluvit. Vytěžíme to uhlí. Jsem vyhodil krumpáč. A... budeme si postavit nějakou baseku základní. Nějaký přístřešek, který by si nám mohl... který by nám sloužil jako takové dosavadní útočiště pro dalších pár dílů. Abych řekl pravdu, nevím, na kolik dílů tato minisérie Planetoids bude, protože vůbec nevím, co se tady všechno dá dělat, asi jenom prozkoumávat ty planety. Dáme si cílem najít diamanty. Dáme si cílem najít diamantovou planetu, pak třeba dostat se do Netheru. Uvidíme, jak nám to vyjde. Já si myslím, že uhlí by mohlo bohatě stačit. No, dokopu ten krompáč. A... on se smívá. To ne. Tak, co by mohlo být poslední? Ano. Ono se stmívá. A to nebude dobré. To nebude vůbec dobré. Z uhlí si asi baráček nepostavím, tak vytěžím trošku koblu.
Toto bude velice zajímavý první díl. Graf. Já si pořád nemůžu vzpomenout na to jméno, ale já jsem prostě... To je úplně bizarní. Já si nepamatuju jméno svého YouTube kanálu, který jsem zakládal asi před půl hodinou. Takže... Nemyslete si, že jsem nějak nezodpovědný, ale teď jsem měl celkem dost práce s úpravou toho kanálu. Ještě musím dát vědět na Insox, že už tam Minecraft točit nebudu. Že všechny Minecraftová videa se přesouvají sem. No. Takže na dnešek mám vystaráno. Dnešní večer. Už tam jsou nějací mobové. Já ale udělám torčky z toho zbývajícího dřeva. Tak, ze 4. Tak, to by mohlo stačit. Ta hudba už nám skončila, to je super, protože ta Minecraftová hudba mě vůbec nebaví. Tak. Tady to osvětlíme, aby se nám tady náhodou žádný zombák nechtěl spawnout. Ještě ten most, protože co jsem se díval na takový ty známější let's playery při Planetside, tak Planetside, já jsem blbej. Ano, ne, ano, ne, ano, nemám Planetside. Já nevím, kdybyste se chtěli zeptat, ale velice bych ho chtěl. Zase bych natočil nějaká videa na Insoxu. Takže na Planetoids, abych to dokončil, tak vlastně měli plný ty mosty nějakých těch zombáků, creeperů a takových těch nestvůr. A to já bych nechtěl, to by se mně vůbec nelíbilo. Abych tam někdy musel riskovat život, abych mohl projít na blbou další planetu nebo zpátky natěžit dřevo. Tak to osvětlím hned ze začátku. Jinak. Chtěl bych se zeptat. A to je taky... Já se nemám koho ptát, protože zatím je to statistika 0 ku 0. Ku 0. Já ale ani na Insoxu není moc odběratelů, tam je nějakých 30. Což je slabota. Ale tak mohl bych se dostat aspoň s tím Minecraftovým kanálem někam jinam. Jako mně nejde o odběry, mně jde o to hlavně, že to natáčení velice baví a chtěl bych to pokračovat, ale pak už to přijde takové, časem to omrzí, když vlastně vy natáčíte, dáváte si s tím takovou práci a nikdo se na to nedívá, že? Tak si pak řeknete, k čemu to dělám, a tak víte, no, je taky už na nic celkem. Ale tak kdo ví, třeba se to chytne a půjde to dalej. To jsem tady udělal převelice nehezky. Tak. Já natěžím další pár koblů a budu natěžit dřevo. Dělám sekirku a budu natěžit zpátky na tam tu planetu dřevo. Aj, karamba. Jo, ne. 2 si musím nechat, tak. Špajda. Tak. 2 si nechám, protože si udělám sekirku, protože to vážně nebaví to takto sarkasticky rukou a měl bych si někde sehnat jídlo. To bude ale asi velice složité na této mapě někde schánět jídlo. Asi to budu řešit metrou kamikaze, kterou velice uplatňujeme na našem serveru Tree of Notch.
jdeme natěžit další dřevo, protože dřeva není nikdy dost, a zvlášť teďka v těch začátcích, když vlastně se všechno musí postavit a nejhodnější surovina je to dřevo. Pak samozřejmě kámen, ale hlavně to dřevo. Natěžím, já nevím, tak surovýho to bude zatím stačit a někde nějak překonáme noc. Něco jsem chtěl říct a zase mi vypadla úplně myšlenka. Asi půjdeme na tam tu druhou kamennou planetu, že nebyla písečná. Mám za to, že ještě před chvíli byla písečná. No, jsem blbej. Normálně se mě tady mění ty planety. Já nevím, buď jsem blbej, anebo se mi vážně zdá, že byla písečná. Nevím, vůbec nevím, nechci lhát. Netheru by měly být tak nějaké planety, protože při generování světa tam psal, že to generuje i Nether. Ale nevím, necháme se překvapit. Samozřejmě, když to vygeneruje Nether, nevím, co tam taky budu dělat. Protože nevím, prostě nevím, nebudu přemýšlet do budoucna. Se může stát, že tato série může skončit při 3 dílech, protože najdu diamanty hned v další planetě, ale to bych samozřejmě nechtěl. Takže já nebudu nějak předbíhat a jdeme dále. Dívám se, že mi dochází hunger bar. No, říkal jsem si tak, mám stack a 9, to bych mu mohlo stačit. Se zatím, že můžu utíkat, už mě to štve. Oh. Ona je písečná. Dobrá. Tak z dálky vypadala jako kamenná, já jsem to spletl. Ano, je písečná. To jsou zmatky. Ale tam malá. Co tady dělá ten creeper? Zombák. Ne. Enderman. Co je za hnusnej zvuk? Fuj, to je horší jak Slender. Samozřejmě ne. Truhlu. Mám sem zatím. Nahážu tam všechno, co mám. A budu skákat. Geronimo! Oh. Skleněná. Nic. Jo. Vrátíme se zpátky pro ty věci a půjdeme na tam tu maličkou dole planetu. Pak si podíváme na tu písečnou, protože nevím, co je v těch písečných, jestli je tam sandstone nebo něco takového, uvidíme. Ale pro dnešek si myslím, že už by to mohlo stačit jako takový menší díl. To mohlo stačit, ale nachystám a tady se s váma rozloučím, takže pokud se vám toto video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like, já budu rád i za každý odběr, protože čím víc lidí, tím víc mě to bude bavit, natáčet takový a jinak mějte se, zatím naschle.